1150 korun. Se na dobročinné účely vybral na úvod zubřího Movembru. Těmito penězi přispěli předovští fanoušci, kteří si v sobotu přímo v mé aréně nechali od profesionálů z Dose Barbershopu upravit své kníry a vousy. Své vousy si od odborníků z Dose Barbershopu nechal upravit i sportovní redaktor předovského deníku Ivan Němeček. Ivane, jak jste spokojený se službou od profíků z Dose Barbershopu? Tak jak říkáš, jsou to profíci, takže to bylo super, určitě příjemný zážitek. Říkali mi pak kluci, že vypadám trošku jak sňatkový podvodník, takže dobrý, no a říkám super, určitě parádní zkušenost. Co pro vás vlastně znamená akce Movember? No, jako mě to roste asi tak hlavně ten knírek, takže jsem rád, že díky tomu můžu už asi třeba čtvrtý rok podpořit tuhle super akci. Není to jenom o tom knírku samozřejmě, jsou to i vždycky nějaká ta finanční pomoc, když to třeba je pár stovek, tak myslím, že když se do toho přidá víc lidí, tak to může udělat pěknou částku, jak třeba tady zubři. Je super, že zubři už myslím třetím rokem teďka za sebou do té akce šli a třeba to osloví jinou generaci než jenom ty mladé vlastně. Dodržujete Movembro v redakci přerovského deníku? No, já si pamatuju, že asi zhruba 2 roky zpátky jsme dokonce vytvořili nějaký tým jako redaktoři z celého Olomouckého kraje a podařilo se nám vybrat nějakých pár tisíc, takže super.